Takže ahoj lidi, vítám vás v novém. Tentokrát bych vám chtěl ukázat, že jsem na 500+. Tak bych byl rád za spolu. A ukážu vám modely. Tady ten první, to je národka na nějaké sběratelské věci, jako třeba minerály. Tady je, jak by to vypadalo, třeba ve sliceru možná. A dělal jsem to tenkrát. A další model jsem dal i na soutěž. Ale to je takové na tyto věc, nahánějící ty duchy. Mluvám se za otlesky, ale špatnou kvalitu videa. Takže tohle jsou moje modely na stránce, jak vypadají a tohle jsem. Takže čau čau.